Ahoj malířky a malíři, vítejte u dnešního videa a dneska je to takovej trochu speciál, protože máme ten předvánoční čas a já jsem si říkala, že bych vám, kteří máte rádi ode mě delší a povídací videa, mohla udělat radost tím, že jedno takový video natočím. Já tady dodělávám obrázek v Romantic Country, ještě mi tady chybí pár detailů, tak si ho třeba během toho povídání spolu dokreslíme, jestli mi to teda půjde, protože tady přede mnou, až sem někam, je stativ a já, co jsem si tak jako na sobě všimla, jak když maluju, tak mám pomalu nos zabořený v tom papíru a ještě ty omalovánky všelijak otáčím, takže pro mě to je celkem jako i výzva mít tady před sebou nějakých možná 20 čísel prostoru a ty omalovánky mít jako takhle hodně od sebe. Že jen tak, abych nepovídala na plano, i když já, když se rozpovídám, tak u toho potřebuju gestikulovat a takže uvidíme, jak to všechno celý dopadne. A když jsem přemýšlela, o čem bych vám vlastně tak třeba zase jednou popovídala, tak mě napadla skvělá příležitost, protože 26. prosince já budu slavit 4. malovací narozeniny, takže tohle je vlastně takový i můj narozeninový dárek pro mě, tak jako se trochu ohlídnout, zavzpomínat a tak jako zadumat nad tím, co třeba osobně mi to malování dalo, vzalo a tak nějak se zamyslet jednou zase nahlas. Já jsem zvědavá, jak tohle dopadne, protože znáte mě, jak když se pustím do povídání, tak melu hlava nehlava a popravdě už jsem si určitě odvykla povídat tady něco do mikrofonu nebo do mikrofonu, do telefonu. To je taky jeden z častých dotazů, se mě ptáte, na co natáčím. Natáčím na svůj telefon úplně v začátcích jsem měla nějaký foťák Nikon, úplně obyčejný Coolpix, a ten se pak nějak rozbil, takže jsem natáčela na teďka Samsung jsem to měla. A ten odešel do věčných lovišť a aktuálně mám Huawei P30 Pro, takže natáčím tady na ten telefon a úplně jako pro mě dostačující. A samozřejmě jsem zapomněla, na co navazuju, takže jen jsem asi vám chtěla říct, že to nejspíš všechno nebude mít hlavu a patu. Ještě k tomu obrázku pozadí mám dělaný Neocolor 2 akvarelovýma voskovkama. On tady ten papír v Romantic Country někde tak jako hůř chytá ty akvarelové věci, že tam vzniknou takhle ty fleky, tak uvidím, když se mi pak bude chtít, tak to třeba ještě pak zakamufluju pastelkou, když ne, tak ne. Já zas tohle tak nějak neřeším a obrázek jako takovej vybarvuju pastelkama Castle Art. Zaplíz. Nevím, jestli se nám to zaostří, nezaostří. Já tam špatně vidím, protože ten telefon mám nahoře kástlíkama. Já jsem si loni vymročila od Ježíška tu 120-kusovou sadu. Ona je úplně úžasná, má spoustu barviček, protože jsem měla nejdřív tu 72, kterou taky teda ještě furt mám, nevzdala jsem se jí, mám ji tady v zásobě, takže vidíte, že tady těch odstínů je úplně hafo. Tyhle pastelky jsou pro mě úplně totiž báječný, krásně se mi s nima pracuje, myslím si, že za rozumnou cenu poskytují hodně dobrý výkon, dobře se mezi sebou prolínají vrstvy, mají krásný, intenzivní barvy, fakt jsou skvěle pigmentovaný, ale přistihla jsem se, že víc jsem kreslila s těma 72, než s těmahle velkýma a to z jednoho prostého důvodu, proč já vůbec málo kreslím s těmahle většíma sadama a to, že nějakou jako mi tady chybí ten prostor na tom stole, že i když mám celkem obří stůl,
Tak, jak jsem říkala, já potřebuji s těma omalovánkama je tady točit hlava nehlava. Samozřejmě tady musím mít počítač, abych mohla, že jo, na něco třeba koukat při tom malování. Mám tady lampu, takže tak nějako se pak sem špatně vejdu a když bych si to dala tady na gauč vedle sebe, ty pastelky, tak se mi asi v nich vyválí pejsek a skončí tady po celém obyváku rozházený. Takže asi tak, ale jinak to jsou opravdu fajn pastelky a nenašla jsem tak nějako nic extra, co by mi na nich vadilo. Takže asi tak k pastelkám, k obrázkům a já tak teďka nevím nějako, kde začít. Čím začít? A takže asi určitě nemám přichystaný žádný scénář. Znáte mě, kdo mě sledujete díl, že já prostě jedu na jeden zátah, nedělám žádný střihy, prostě když melu nesmysly, tak ať to slyšíte i vy, protože já jsem vás vždycky brala a beru jako takový kamarády, s kterýma si povídám. A když si jako povídám s kamarádem, tak to nerecenzuju, ale znáte to, když se sednete s kámoškou na kafe, tak taky třeba kolikrát něco melete, přeříkáváte se, opakujete se. Takovej prostě je život, takový jsme my lidi a pro mě je takováhle komunikace přirozená. Takže tak. Já určitě zopakuju i některé věci, které jsem vám už říkala hodněkrát, protože ani ne snad, protože si myslím třeba, že by měly zaznít, některý jo, některý ne, ale já jsem taková jako hlava děravá a čím jsem starší, tím si míň pamatuju. Jako jo, už jsem taková stará rašple, že si pamatuju takový ty životní křivdy, jako že jsem nikdy neměla pravou Barbie od Mattela, nebo že mě určitě čáp dones do špatný porodnice, že mě asi neměl donést do té české, ale spíš někde na severním pólu. No, což, no, tak takovýhle křivdy já si pamatuju, ale nepamatuju si to, co jsem dělala před týdnem a jakýma pastelkama jsem předevčírem vybarvovala. Takže asi tak, tohle se nám starším lidem už holt stává. Takže pokud jste už některý ty mý povídačky slyšeli, tak je uslyšíte znovu. Předem se vám za to omlouvám, ale tak zase jako opakování matka moudrosti, že jo. Tak jak jsem říkala už kolikrát, mě vlastně moje... Já jsem jako dítě jsem malovala poměrně ráda, poměrně dost, ale jako opravdu v tom věku třeba předškolním, školním, základky. Pamatuju si, že jsem si vždycky ke každému svátku, narozeninám přála nějaký pastelky a blok, abych mohla malovat. No a pak nějakou, jako už jak šly ty roky, tak jsem nějako se to vytratilo, to malování z toho mýho života. Úplně jsem jako zapomněla, že něco takového mě bavilo. I když na gymplu já jsem chodila na ten, teď je to myslím 7letý, za mě to byl 8letý, ne, obráceně, teď je to 8letý, za mě to byl 7letý, protože my jsme byli, tuším, že poslední ročník, který ještě neměl 9. třídu. Základky, my jsme chodili do 8, pak už prvák, takže tam jsem chodila a my jsme si tam mohli vybrat, jestli chceme hudební nebo výtvarnou výchovu. A i když jako mě bavilo hudebka, tak jsem věděla, že mi to jde ještě hůř než to malování, takže tam jsem si vybrala výtvarku, ale nebyla jsem jako úplně zase z toho přešťastná, protože tam jako já jsem těžce válčila s paní profesorkou. Ona byla hodně přísná a nikdy jako mě nepochválila za nic. Ona spíš razila takovej ten přístup jako tvrdý kritiky, takže spoustu mých obrázků letělo do koše a za celých těch, ono v těch posledních ročníkách už tyhle výchovy nebyly,
Takže já nevím, 4 roky jsme asi měli výtvarku. Za celou tu dobu ani jedinkrát jsem neměla někde v obrázek, někde jako na výstavce nebo na nástěnce, nebo jak se to jmenuje. A tak jako celkem se mi to malování, kreslení znechutilo, jakože jsem se utvrdila v tom, že fakt jsem úplně hrozný, jeli to. Takže tím se úplně malování vytratilo z mýho světa. Trochu jsem si to kompenzovala asi jeden čas líčením, to když mi bylo tak jako kolem 20, tak mě chytly takový ty, jakože jsem si dávala 20 barev na oči a vypadala jsem jak papoušek, což mě naštěstí taky už přešlo. Dneska já tak jediný, co z té kosmetiky už používám, je nějaký krém a to ještě jednou za uherský rok, když si vzpomenu. Ale to odbočuju. No a pak nějako, teda v roce 2015, já si pamatuju, že neměla jsem ani potuchy o nějakých o malovánkách pro dospělí. A vlastně, když si teď ještě jako na to vzpomínám, tak pak už v tom dospěláckém věku jsem párkrát k Vánocům dostala od rodičů malování podle čísel. Ono tenkrát to bylo těžko sehnatelný, ne jako dneska, kdy jsou i omalovánky, malování podle čísel, i spoustu různých obrázků, ale celkem komplikovaně se něco takového schánělo a když už, tak to byly obrázky opravdu takový dětský, ale přesto jsem to dostávala a vždycky jsem to za ty vánoční svátky vybarvila a strašně mě to bavilo. Teď to mám pověšený v chodbě, nalepený na dveřích tam ty svý obrázky, mám tam nějaký koťátka, nějaký slony, opravdu takový jako jednoduchý obrázky. No a pak jsem nějakou v roce 2015 tady koukala na nějaký videa, převážně jsem sledovala na YouTube beauty blogerky a nějaká holčina tam dávala, že si pořídila omalovánky pro dospělí. A mě to tak jako zaujalo a když pak po mně tchyně s tchánem chtěli, jako co bych si přála k Vánocům, tak oni to měli tak, že vždycky jako najednou ten dotaz vystřelili a hodně i hned chtěli odpověď, jako žádný rozmýšlený a mě takhle, jako když se někdo zeptá a musím i hned odpovědět, tak většinou samozřejmě temno, že jo, nevím, jestli to znáte. Takže první, co mě úplně vytanulo na mysli, bylo tohle video, tak jsem si říkala, tak jsem si poprosila o tyhle ty umalovánky. A k tomu jsem si přála i pastelky, protože jsem si byla jistá, že tak jako doma nic nemám. Oni mi je dali k Vánocům, Ježíšek přines, byly to tenkrát i už je mám vybarvený, už hotový, takový ty vzory. Já už přesně nevím, jak se to jmenovalo. Určitě víte, kterou omalovánku myslím. Takovej ten zen takhle. Bylo to. A ono to je v podstatě. No já jsem myslela, že vám ji ukážu. A já zase už teď mám hotový omalovánky někde jinde. Pardon. No, takže to byl můj vánoční dárek. A já jsem tak jako trochu váhala 25. jako jestli se do toho pustit a co si s tím počít a 26. jsem teda vzala pastelky, mapetky a pustila jsem se do toho. První obrázek byl pro mě úplně, řekla bych, takovýho něco jako návrat, úplně opravdu přines to, jak se o tom mluví, že omalovánky jsou antistresový, uklidňující. Opravdu jsem se najednou dostala někam, kde jsem ani nevěděla, že třeba chci být, jako, že mám něco, u čeho si dokážu odpočinout a vypnout
A to mě asi na tom malování úplně nejvíc jako pohltilo, že si sama rozhodnu, jak ten obrázek vybarvím, že protože o malovánky já jsem se samozřejmě představovala tak, jako když jsme byli malí, tak ty omalovánky byly jenom s předlohama a tady vlastně žádná předloha nebyla, já jsem si to mohla úplně vybarvit podle sebe. Samozřejmě jsem tenkrát jako mě nenapadlo nějaký stínování, vrstvení, vůbec nic, takže každá ploška jinou barvičkou a šmrdlala jsem to tady a byla jsem z toho úplně nadšená. Takže to byl můj první krok k malování. Přešly vánoční svátky a já jsem jako tak začala brousit po internetu, jestli jako se třeba někde na Facebooku nedá jako podívat, jestli někdo jiný taky vybarvuje, protože samozřejmě manžel si ze mě dělal srandu, naši si ze mě dělali srandu, že určitě jako takováhle záliba, jako že kdo by to dělal. A tenkrát jsem objevila pastelku proti stresu, o téhle skupině už jsem mluvila kolikrát. A tam jsem se přihlásila a najednou jsem zůstala zírat, co lidí, dospěláků taky se téhle vášni věnuje. A tím se mě i otevřel úplně nový svět, protože samozřejmě se tam mluvilo i zase o jiných pastelkách a o jiných věcech, jako jsou linery, což jsem do té doby samozřejmě neznala. A já jsem i hned samozřejmě zatoužila po ještě jiných pastelkách, protože se mně líbilo, jak všichni měli, nebo všichni, jak hodně měli lidi tam ty obrázky takový sytý a co si budem povídat, mapetky nejsou žádná jako velká hitparáda, co se sytosti týče. Když člověk nechce, aby mu upadla ruka, nebo teda dneska už s nima umím pracovat tak, abych měla ty obrázky sytý a neupadla mi ruka, ale tenkrát jsem byla totální nováček a neměla jsem vlastně ani ponětí, jak s těma pastelkama pracovat. Takže jsem narazila samozřejmě na Kohinoor. Ono ani tenkrát před 4 letama ještě nebyla takováhle úplně bohatá nabídka pastelek, jako je teď, a pomalu největší hitparádou byly Marco Refine. A v Kohinoru Polycolor a Mondelus, tak samozřejmě jako tam hrála roli cena, takže jsem si potřebovala pořídit Mondelusky, že jo, to, že jsou levnější, až pak jako teda časem jsem zjistila, jako co to znamená, když pastelky jsou akvarelové. Jako tady je vidět, jak člověk v nějakých 35 jako nepřemýšlel, že jako co asi je akvarelové malování, co asi můžou být akvarelové pastelky, že jo. Takový fakt jak trdlo úplně jelimánek deskušenej. No a pak jsem i jako zatoužila, jestli se nedají vybarvovat nějaký třeba jako postavičky a nějaký jiný obrázky než tyhle ty vzory. Takže jsem našla. Tady vidíte tu moji sklerózu, taky ty omalovánky už mám hotový, nějakou říši divů nebo něco takového. A najednou se ta moje vášeň úplně takhle jako rozjela. Rozjela se tak, že po 4 letech musím říct, že radši to nepočítám, ale když bych jako, no, možná to spočítala, jako troufnu si říct, že stovky omalovánek, myslím si, že dobrá 500 to bude. A pastelek a různých malovátek, to bude asi do 1000, no je to hrozný, ale je to tak. I když hrozný, no jako člověk nebo možná třeba ta naše generace má tak jakoby potřebu se tak trošku jako omlouvat za to, že si člověk dělá radost sám pro sebe, že si pořídí něco pro sebe, že jakoby
peníze se vrážejí do celé rodiny, že jo, a nejenom sama do sebe a do něčeho, co mi dělá radost. To je určitý takový v mý hlavě, který jsem se musela naučit, že si zasloužím si sama pro sebe pořizovat věci, které mi dělají radost, a že to není nic špatného. A musím říct, že v tomhle já mám obrovský štěstí, že mě od začátku třeba i manžel podporoval. A určitě třeba v tom hraje i roli, to taky jsem o tom mluvila kolikrát, že já vlastně jsem doma pořád, nikam nechodím, takže já třeba ohromně ušetřím na oblečení. Já pomalu ještě nosím oblečení třeba některý, který jsem nosila ještě po škole, takže i 20 let starý. Hodně třeba mi moje mamka šije, protože jí baví šití. A když se tak jako třeba o tom popřemýšlím, tak je třeba rok, kdy já si nepořídím ani jeden kousek oblečení na sebe, protože to prostě nevyužiju. Mám nějaký jako takový hezký, jak já říkám, minkovní věci, který nosím, když někam jedu. A u mě to je tak, že jedině asi, když jedu doktorům, protože já opravdu jsem jakoby tady zavřená doma. Z důvodu, o kterých jsem tak trochu naznačila, mluvila v tom videu, když jsem si dávala pauzu. Takže já nechodím ani někde po nějakých nákupech, do města, na výlety, nic. Takže si opravdu vystačím s málem. Takže pro mě jako ty pastelky, omalovánky jsou takovou jakoby jedinou věcí, kterou investuju sama do sebe. I když musím říct, že poslední možná i rok, půl rok, jako na sobě pozoruju to, že tak jako samozřejmě člověk, když vycházejí všechny ty novinky, tak po nich třeba toužím, ale je to spíš už jen takový jako mamon a rozšířit si sbírku, protože třeba pro mě opravdu každý ten kus omalovánky, každá ta pastelka má jako spíš hodnotu to, že je to už asi sběratelský kousek, než jako, že bych třeba všechno úplně nutně potřebovala. Ale tím jsem právě chtěla říct, že jako už jsem se tak jako umírnila, že kolikrát jsou třeba měsíc, dva, kdy si nepořídím vůbec nic novýho a spíš tak jako vyzobávám z těch omalovánek jen takový opravdu třeba autorský nebo kousky nebo takový, který mě opravdu nějakým způsobem vyloženě oslovějí. Takže to už jako trošičku se v tom mírním, ale i tak se mi toho tady prostě nastřádalo spoustu, určitě jste to viděli, ať už v mých sbírkových videí, nebo v tom, jak to tady skladuju. No, takže z těch počtů, já jsem tady na to koukala, že mám 33 hotových omalovánek za ty 4 roky. Nevím, jestli je to málo, nebo jestli je to moc. Je tam hodně teda oblakovek, to víte, že tohle jsou taková moje srdcovka, což jsou vlastně 16-stránkový omalovánky, stejně tak jako roztomilý myšky třeba, že asi takový jako úplně nejsilnější, nejtlustší omalovánka hotová jsou takový ty ze začátku čarovný lahodnosti, pak třeba odvlaťky omalovánky, ty kromě omalovánky 12 do tuctu mám hotový všechny a teď mi Ježíšek donese její aktuální pohádkovou novinku, na kterou se moc těším. A když jsem tady koukala třeba do těch statistik, nebo statistik, tak já si nevedu statistiky, ale ukládám si obrázky vyfocený do počítače. Mám tady na každý rok složku a když jsem to tady na to koukala,
Tak v roce 2016 jsem vybarvila 343 obrázků, přičemž jsem ty obrázky nefotila určitě úplně od ledna. Myslím si, že jsem s tím začala tak někdy únor, březen. V roce 2017 jsem jich vybarvila 461, v roce 2018 420 a letos jich tady mám zatím 391. Takže je to nějakých bylive oko 1500 obrázků, což mi jako přijde úplně neskutečný. Je to vlastně, když bych to přepočítala, jakože já jsem teda na nějaký počty úplně levá, tak je to víc jak jeden obrázek denně za ty 4 roky. A já vím, že pro někoho to je naprosto šílený číslo, ale jak už jsem říkala, tak je to zase způsobený tím, že já jsem pořád doma a že to moje zdraví prostě není takový, jaký by mělo být. A já hodně jsem noční sova, už taky jsem o tom mluvila kolikrát. Takže pro mě třeba malovací čas je někdy tak v 7, v 8 večer zasednu k obrázku, protože já třeba přes den no, tak se tady věnuju domácnosti nebo své práci samozřejmě. I když teď už jsem teda tenhle rok dlouhodobě na neschopence, ale když pracuju, tak taky pracuju z domu, takže buď pracuju nebo něco tady dělám doma a já neumím třeba prostě si rozkreslit obrázek a tamhle odběhnout k plotně a takový. Já když maluju, tak opravdu jenom maluju, potřebuju na to, nebo potřebuju, chci jako se tomu plně věnovat, mít ten svůj klid na to. Takže když 7 v 8 já tady zasednu k obrázku, tak maluju třeba do 3, do 4 do rána. Takže mám vlastně každý den takových pomalu nějakých klidně i 8 hodin malovacího času. Proto já třeba stihnu dát ten jeden obrázek denně a tak no. Takže rozhodně to není nějaká jako moje soutěživost, že bych někam chvátala. To ne, obrázky nekreslíme ani na výkon, ani na nic jiného. Měli bychom je kreslit jen opravdu sami pro sebe a v tempu, jaký každému vyhovuje. No, když se vrátím k tomu, jak jsem vlezla na Facebook a objevila pastelku, tak tam mě to vlastně i nakoplo. Pak určitým způsobem k tomuhle mýmu natáčení, protože se tam hodně převážně ženský teda, protože co si budeme povídat, tenhle koníček je většinou většinově ženským publikem oblíbený. Máme mezi sebou pár chlapců, pánů, mužů, takový poklady, klenoty, ale hodně ženský se tam bavili právě, že třeba koukají na nějaký tutoriály, tak samozřejmě já takový střevo jsem nevěděla, co je tutoriál. Tak jsem zjistila si, co je tutoriál, že jsou to videa a tím jsem objevila svět YouTube, že vlastně o malovánkách se točí jakýsi videa. A nic tady tenkrát v té době vůbec nebylo o malovánkách v češtině. A mě to strašně mrzelo, protože já už jsem to říkala kolikrát, já anglicky tak trochu jako rozumím, mluvím, víte jak, stačí, když vám čtu názvy anglických omalovánek, takže jako moje výslovnost mluva je špatná a sice trochu rozumím, ale tak jako jsem si říkala, i v té skupině jako bylo hodně lidí, hodně žen třeba, který už byli starší než já a bylo mi jasný, že oni asi budou jako s tou angličtinou na větším štíru než já, která jsem jí pár let na té škole měla.
Takže jako nevím vůbec, co mě to jako pominulo, že jsem tenkrát jako začala natáčet. Prvních pár videí bylo jen takový jako nějaký listování bez mluveného slova. A pak jsem se teda jako odhodlala, že bych vám k tomu mohla něco popovídat. A tím se vlastně rozjel i takovej ten kolotoč týmí YouTube aktivity. Do dneška jsem tady já z toho úplně vycvaknutá, že já opravdu, možná se to nezdá, ale typický introvert. Já jsem vždycky byla taková ta holka, co je stranou a spíš jenom sleduje. Opravdu, abych s někým jako navázala kontakt, tak potřebuji k tomu člověku jako získat důvěru, musím se tak jako otrkat. Samozřejmě neberu teď, jo, jako když přijdu do krámu a jdu si koupit dva rohlíky, tak nepotřebuji získávat důvěru od prodavačky. Ale víte, co asi tak jako myslím. Takže já opravdu taková jako stydlivka a taková jako holka, která si do dneška myslí, že mluvený slovo, mluvený projev mi nejde. Já se umím vyjadřovat psáním, tím se vlastně i živím, ale jako někde něco povídat, vždycky za trest. A já se jako tady pustím do toho, že budu tady něco povídat a pak to pustím do celého světa. Nejspíš jako mě uklidňuje fakt, že té češtině může rozumět tak jako asi tak 10 milionů lidí plus asi na Slovensku a jinak, že teda jako nehrozí, že by mě třeba rozuměla miliarda lidí. Ne, tohle si dělám srandu samozřejmě teďka už, ale prostě do dneška jsem vycvakla z toho, že jsem se na to natáčení dala. I ty sociální sítě, i ty naše malovací skupiny, i tohle YouTube mi otevřelo zase úplně jiný svět. Poznala jsem za ty roky spoustu úžasných lidí. Z některých se stali, myslím si, že mý přátelé, i když jsem se s nikým z vás neviděla naživo, ale pár lidí se tak nějak jako vykrystalizovalo v to, že opravdu troufnu si říct, že třeba je to i vzájemný, že se máme vzájemně rádi, že jsme navázali takový jako bližší spolu trochu vztah. Se spoustou z vás se skvěle bavím, skvěle se s vámi povídá a mám vás ráda taky. Opravdu tahle komunita jsem zjistila, jak je úžasná a jak dokáže člověka povzbudit. Samozřejmě to má i svý stinný stránky, tak jako každá komunita. Tak mě třeba, když to řeknu úplně na rovinu, i do dneška překvapuje ještě pořád a stále. Asi jsem v tomhle hodně naivní, ale co třeba i za ty 4 roky jako se hlavně na tom Facebooku jako vykrystalizovalo takových jako, nechci zabíhat do detailů nebo nevím, jak to říct, jako hezky řeknu to tak, jak si myslím, jako nešvarů a povýšenosti a takový jako nepřejícnosti, závisti, což mě prostě ohromně mrzí, protože tohle jsou věci, které já nedokážu pochopit. Ať si o mě každý myslíte, co chcete, tak já neumím závidět, neumím být na někoho jako naštvaná bez důvodu nebo mu něco nepřát, někoho schazovat, nepodporovat jen kvůli tomu, já nevím, že je nějak trochu jiný. A hodně mě překvapilo, že třeba tohle sem tam i stávalo, stává, protože
Tahle komunita je tvořená hlavně dospělejma lidma. Ale naštěstí jako poslední dobou mně přijde, že se to zase už jako tak všechno uklidnilo, že už možná i správcové těch skupin jako si nastolili pořádky a že takovýhle nějaký nešvary se teďka nedějou. Ono, asi to je všeobecně jako problém jakýkoliv komunity, protože třeba víte, že já mám pejska pudlíka, tak jsem i ve skupině pudlíků a když tam jako kolikrát vidím, jak prostě ty lidi na sebe i útočej, mně je z toho zle. Vím, že za to všechno může anonymita sociálních sítí a takový, ale prostě tohle jsou věci, které já nepobírám a kde mi není dobře, kde nechci jako u toho být a sledovat to. Naštěstí musím říct, že té naší malovací komunitě se tohle děje úplně minimálně a z 99% se vzájemně podporujeme a myslím si, že si nasloucháme, že možná to výtvarno a ty barvy všechny, že tak jako v člověku, že v nás probouzejí takový jako trošku i nějaký cítění, empatii a že děláme něco, přičem se cítíme dobře a víme, jaký pocity u toho zažíváme, takže třeba zrovna tak ty pocity si chceme udržovat i ve vztahu k jiným lidem. A to je další věc, kterou si třeba na tom malování cením, že opravdu ve valné většině okamžiků jsou všichni ty lidi, se kterými se potkávám, naprosto, naprosto úžasný. Stejně tak jste úžasný i vy tady na YouTube. Lidi, kteří mě sledujete, kteří mě podporujete. Vaše komentáře, povzbuzující, pro mě hrozně moc znamenají. Když to řeknu tak, tak jste mi hodně i jako pomohli vybudovat si nějaký to sebevědomí, který já jsem nikdy neměla a nemám ani teďka ve svých 40. A to, že třeba mi napíšete, že je vám se mnou dobře, tak je pro mě takový jako opravdu pohlazení a opravdu toho, že vy si sednete a napíšete mi to, tak já si toho vážím. Znamená to pro mě moc, protože vím, že jste do toho investovali svůj čas, abyste se na mě dívali, abyste mi napsali a vážně to pro mě není jen jako, že mě někdo píše, ale vážně to je pro mě taková jako odměna za to, že já tady zase takhle točím, dá se říct, pro vás. Samozřejmě jsem se potkala i s pár hejtrama, s pár lidma, který jako měli potřebu mě jako říct, že jsem úplně hrozná. A já musím říct, že ač bych to jako do sebe neřekla, protože jsem poměrně člověk citlivý, jako nejsem zas taková jako plačka, že bych tady třeba u filmu brečela, ale jako věci prožívám intenzivně a všechno se mě tak jako dotýká. Ale když já jsem začala točit na ten YouTube, když jsem do toho šla, tak jsem asi tak jako možná tím, že už mi nebylo náct, ale byla jsem dospělá, tak jsem asi tak jako věděla, že můžu očekávat i tuhle negativní stránku věci. Takže mě takový, když mi někdo napíše, že jsem píp, jako mě to nerozhodí a upřímně řečeno, vy, kdo třeba náhodou koukáte a máte potřebu mi tohle sdělit, tak mě spíš ty vaše komentáře jako pobavěj. Protože je to
tím, jak jsem říkala, já nechápu takhle lidi, kteří mají potřebu ubližovat jiným, tak možná je to tím, že mi to jako nedocvakne, že jako jste mě opravdu jako třeba chtěli znechutit den, ale já si prostě tady z těch hejterů a ty maluješ hnusně a ty seš taková a tohle je hrozný, tak já si jako z toho nic nedělám. Což je další věc, kterou mě vlastně přineslo malování, že mě tohle natáčení naučilo jako obrnit se proti takovejhle nesmyslné nenávisti. Kritiku jako takovou přijímám moc ráda, což možná může znít teďka třeba jako falešně, ale není to tak, protože je to další věc, kterou si myslím, že mě malování naučilo. Vnímat víc ten svět kolem sebe a kritika je jednou z těch věcí, kterou jsem se naučila vnímat, že taková ta jako od srdce skutečná konstruktivní kritika nemá za cíl nám ublížit, ale vlastně předat nám takovej impuls, jak můžeme něco dělat jinak, jak se třeba zamyslet nad tím, jak co děláme třeba ovlivňuje nás nebo někoho jiného, jak to dělat líp. A za takhle jako konstruktivní kritiku, když mi napíšete, tak jsem opravdu ráda. A když vám třeba za ní poděkuju, tak to rozhodně nemyslím ironicky, ale myslím to reálně, protože se opravdu nad tím, co mi říkáte, zamýšlím. Pro mě rozhodně nemá cenu, když bychom jako spolu komunikovali jen na té bázi, že vy byste mě jenom chválili. Samozřejmě ta pochvala je takový jako potěšení a jsem za ní strašně moc ráda, ale zase vím, že svět není jenom růžovej a všude samý jednorožci a že co sedí jednomu, nemusí sedět druhýmu. A já chci právě mluvit s váma, se skutečnýma lidma, takže když vy mi řeknete protinázor, tak já ho moc ráda přijmu. Takže tak, tohle mě naučilo YouTube. Prožila jsem tady s váma úžasný 4 roky. Úplně nevím, jestli to nakusovat, nenakusovat, ale já jsem k vám vždycky byla upřímná a otevřená, tak asi jo. Už jsem párkrát tady šlápla do vosího hnízda, tak proč nešlápnout zas? Byl tu moment, který mi tak jako tohle natáčení hodně zkazil, hodně znepříjemnil a byl to moment, který za celou tu moji malovací dobu asi se mnou otřás nejvíc. A bylo to období po našem společném ásku. Kdo víte, víte, kdo nevíte, můžete si v historii videí najít, kdy vlastně se na mě snesla taková vlna jako nenávisti a zloby, že mě to zaskočilo. Na to jsem absolutně nebyla připravená. A že já jsem vlastně tady spolupracovala s lidma, s kterýma jsem myslela, že jsme tak jako kamarádi, přítelkyně. A najednou jako bez jakýchkoliv varovných nějakých náznaků se všechno otočilo o 180 stupňů a spíš než, že by mě to třeba zaskočilo, ano, ale ještě víc mě to jako ranilo. A bohužel se tohle táhlo jako trochu díl. Chvíli jsem uvažovala, že se úplně stáhnu z YouTube i z Facebooku odevšad, ale
ale vždycky jsem říkala, že já tady netočím jako pro jednoho, pro dva lidi, ale pro vás všechny. A vy se zasloužíte, abych tady zůstala. Ale tohle období bylo hodně těžký, hodně jako jsem se z toho musela zpamatovávat. A bohužel se to, i když jsem myslela, že jako se to tak jako sklidní, jak se to jako trošičku protáhlo ještě dál. Už jsem byla opravdu ve fázi, kdy jsem uvažovala o podání trestního oznámení i. Ale já myslím, že snad jako dospělí lidi by se měli domluvit nebo učinit nějaké opatření, aby všem bylo dobře, tak jako doufám, že teďka už jsme učinili všechny opatření, aby bylo všem dobře a bude klid a už se nebude nikde vířit, nikde žádnej prácha a všechno, že to jako usedlo a že nějaká jako závist a zloba, že to jako není nutný v sobě živit, takže no to jako jsme pochopili všichni zúčastnění, abych to tak řekla a zakončila. A tohle je hodně jako černý moment, na který já nerada vzpomínám a hodně jsem váhala, jestli tady o tom mluvit, ale prostě to patří k těm mým 4 letům, prostě tímhle jsem si prošla, bylo to naše, to řeknu diplomaticky, zákulisní politika. Jak já říkám, do toho tak nějak nikomu nic není, co je tak jako mezi tím, ale prostě je to součástí toho mýho malovacího procesu. Tak, o čem bychom se povídali teď? Možná se vrátím zpátky k těm sociálním sítím. Já teďka přiznám, že na Facebooku jsem úplně minimálně, že a já tady žvaním, že jo, a nemaluju. No, to jsem celá já jsem vám říkala, že to tak dopadne, protože se znám. Já teď na Facebooku jsem úplně minimálně, vyhovuje mi být offline a přiznám se, že kdyby jako Facebook neměl Messenger, takže jako bych možná třeba úplně i uvažovala, že se z něho stáhnu, protože tak nějak mám poslední dobou pocit, že mi ne, nic nepřináší, že nemám potřebu tam chodit. Ale je fakt, že vždycky večer, než jdu spát, než vypnu počítač, tak se samozřejmě přihlásím do pastelky, přidám tam svůj obrázek a projedu si všechny vaše obrázky a zas v tom to je fajn. Možná, že poslední dobou jako víc mám radši Instagram, kde sleduju, dá se říct, jenom lidi, co malujou a na tom Instagramu já taky bývám vždycky pak už zase v posteli na telefonu, než jdu spát a tam je to takový jako taky fajn, tam se jako jenom rozdávají srdíčka, tak rozdám srdíčka ještě tam, nejdřív před spaním rozdám srdíčka a parádičky na Facebooku, pak načerpám nějakou inspiraci na Instagramu a pak se snažím zkusit jít spát. Protože jsou i noci, kdy mě se nepodaří usnout vůbec, jako tak proto říkám, že pak jako zkusím jít spát. No, takže tak, jako asi jsem zjistila, že mě totiž ty sociální sítě žerou strašně moc času a já moc radši o moc radši teďka jako ten čas trávím třeba bez těch sociálních sítích, no. Ale tak to může být jenom zas nějaký období a uvidíme, no, kam se to vyvine. Asi já ty jako machruju, že bych třeba odešla z Facebooku, ale myslím si, že jako
My, kdo tam jsme takhle už hodně dlouhý čas, takže jako tam nějaká určitá závislost je, no, že to je jako jen tak machrojivo, že kdybych se stáhla, že to, že za 2 dny obnovuju profil a jsem to tam se schlíplejma ušima zpátky, že by se mi stýskalo. To jsou jen takové moje úvahy, ale každopádně jako tam teď netrávím tolik času. Ty obrázky vám třeba komentuju. Snažím se teda aspoň rozdávat ty emotikony, abyste věděli, že jako na vás nekašlu, že si vás všímám, ale nekomunikuju tolik. No, může za to určitě i svým způsobem třeba to moje zdraví a všechno tak nějak dohromady, jako teďka hodně jako spíš potřebuju odpočívat ode všeho. Jen od malování, ne, no, to jako tady furt něco šmrdlikám. Tak, ještě mě teď napadlo vrátit se zpátky k tomu YouTube. Vy víte, že jeden čas vycházelo jedno video denně, teď, že už to je takový jako hodně, hodně osekaný, že jsem si i dala nějakou pauzu a k tomu by bylo férový říct, že vlastně v momentě, kdy já jsem si nastolila tu pauzu, že si já z mýho pohledu myslím, že jsem najednou v tom malování jako získala takovej větší klid a pohodu. Neberte to teďka špatně, jako že by to bylo něco proti vám, to samozřejmě ne, ale určitě mě i to natáčení vlastně doprovázelo, dá se říct, tak nějak od těch začátků, od toho půl roku, kdy jsem malovala. A tím, že vlastně jsem pak navázala různé spolupráce a že jsem pořád jako testovala nějaký pastelky a snažila se dělat nějaký ty jakoby recenze, takže mě to pořád jakoby brzdilo v tom, že jsem si opravdu velmi málo užívala toho, že si maluju jako jen tak, aniž bych jako musela tak nějak sledovat, jak se ty pastelky chovají a tak, no. Takže mě to svým způsobem svazovalo a tím, jak jsem si dala pauzu, tak jsem se jako odvázala a myslím, že dostala prostor i ta moje trpělivost, kterou já jako absolutně nemám, ale trochu jsem si ji tím malováním vycvičila teda. A že vlastně od té doby, co takhle nenatáčím, jen vlastně teď jsem se vrátila zpátky k těm domalováno, takže můžu sahat zase jako kdykoliv po jakých pastelkách chci, na co mám chuť a v tom je to moc fajn. Na druhou stranu mi to období, kdy jsem opravdu intenzivně natáčela, kdy jsem se věnovala těm spoluprácím, které já vlastně v momentě, kdy jsem si dala tu pauzu, tak jsem, dá se říct, ukončila vlastně, víte sami, že za tenhle rok, jestli vyšlo 1-2 videa nějaký takový, tam bylo něco, milujeme malování balíček a ještě něco tam bylo, ale jinak teďka už jsem to tak jako aktuálně stopla, ale kam tím mířím, že vlastně to, že jsem dostala možnost tohle všechno pro vás dělat a všechno to zkoušet, tak je pro mě velká čest a i když pochybuju, že někdo, s kým jsem spolupracovala na tohle video, bude koukat nebo poslouchat to až sem, tak strašně moc za všechno děkuju. Určitě nebejt toho, tak by se ty počty všech těch omalovánek a pastelek u mě nepřibližovaly takhle gastronomickým. No, ono už je jako 2 hodiny v noci, jo, takže možná to.
prostě takovýmhle výšinám. Ale mě to dalo hodně moc, tady všechny ty právě ty zkoušení a přípravy na ty recenze, že já jsem se naučila pracovat s různýma pastelkama a opravdu jsem zjistila, že když člověk jako chce, takže se naučí pracovat s čímkoliv, že pro mě pomalu neexistuje špatná pastelka. Jsou samozřejmě pastelky lepší a horší, ale se všema se dá nějakým způsobem pracovat. Já prostě tohle bude zřejmě něco, co si myslím, že budu tvrdit pořád, že se hezký obrázky dají vymalovávat i s obyčejnýma pastelkama, protože vím, že to jde a že když člověk pochopí ty pastelky, když má jako nějakým způsobem trpělivost a chce je pochopit nebo frňuje nad nima, takže se s nima může naučit pracovat a může s nima být opravdu spokojený. No, to jsem taky rozhodně vám chtěla říct, že to takhle jako nějak vnímám, že víte, že mám tady jak ty drahý pastelky, tak úplně ty nejlevnějších a demalovat se všema, když se chce. Víte, jak se to říká, když se jde? Když se chce, všechno jde. No, tady třeba, jak tady maluju ty kouličky, někdy chcete nějaký tutoriály, a já si myslím, že já jsem střevo na tutoriály. Tak jak já maluju, vždycky začínám nejsvětlejší pastelkou. Já si nepřipravuju nikdy jako nějaký, teď si nemůžu color chart, no výběr barev, já opravdu ještě do dneška sahám intuitivně. Maximálně, co si někdy udělám, že si takhle tady zkusím vedle na papírek, jak sobě ty pastelky budou ladit. Ale to je jenom minimum případech. Vidíte tady, že jsem to zkoušela u zelený, u růžový a teďka tady u modrých, abych se trefila do chladných odstínů. Ale jinak beru, sahám po těch pastelkách intuitivně. Většinou si beru 3 až 4 na třeba na jeden vzorek, na jeden kousek něčeho. A vždycky já začínám postupem od nejtmavší. Tu nejtmavší pak přejedu celou tou středně světlou a pak nejsvětlejší. Asi, jestli tady je něco vidět, tak to snad asi vidíte, no, jak já teda maluju. Někdo maluje od nejsvětlejších, já maluju od nejtmavších. Do dneška jsem se jako pořádně nenaučila řešit nějaký jako světlostíny, jestli to tak opravdu je, kde já chci stín, jestli tam by ve skutečnosti stín byl, já si ho prostě namaluju tam, kde mi vyhovuje a basta. Ale, jak už jsem říkala, tak to malování mi otevřelo oči, určitě víc kolem sebe vnímám přírodu. Hodně času třeba trávím, že sleduju nebe, což jsem nikdy dřív nedělala. Pozoruju, jak ty mraky jdou, kde tam je ta bílá a ta šedá. A vždycky si přeju, abych jako jednou takovýhle nebe uměla namalovat. No, to nevím, jestli se mi třeba někdy za 100 let povede. Ale opravdu by mě zajímalo třeba, jestli to máte taky tak. Jestli se vám bude chtít, tak mi to určitě napište dolů do komentářů, jestli to máte taky tak, že třeba víc sledujete ty barvy květin a třeba motýly a i hru toho světla a těch stínů, jak jde přes okno. Jo, já tohle teď sleduju jako hodně kolem sebe, jak ty barvy hrajou. Pak je jiná věc, že to jako úplně nevidím nějakou tu představu na papíře, jak by měla vypadat. Já tady můžu jako hodinu sledovat, jak jde světlo oknem do bytu a
a jak tady tančí, ale jako pak, kdybych to měla přenést na papír, tak jako ne úplně, asi by se mi to jako povedlo, anebo spíš mě to jako ani tak jako nenapadne, no. No, protože si tak jako myslím, že nemám takový to jako estetický cítění úplně. Ale věřím, že kdyby člověk chtěl, že se na tomhle dá pracovat, protože spousta věcí, které jsem si třeba, než jsem začala malovat, myslela, že tohle nikdy nedokážu a tohle nepůjde, protože prostě to tak nemám. A no, zjišťuju, že my jsme neměli házet flintu do žita a že když budeme chtít, že se dále co naučit i v našem dospěláckém věku. Což mě teď vede k myšlence, že další příjemnou věcí, která mě za ty roky jako překvapila, opravdu velmi mile překvapila, že třeba malování se věnuje hodně mladých lidí, nejen nás dospěláků, protože samozřejmě můj kanál je cílený pro dospělý publikum, ale vím, že ho sleduje hodně mladých lidí, náctiletých lidí a pro mě je to hodně hezká představa, že takhle mladí lidi v jejich věku dělají něco jiného, než by seděli u počítače nebo koukali na bednu, že tvoří, že jsou kreativní a z toho mám vážně radost a za každého takovéhohle jako človíčka, který třeba se pochlubí, že něco namaloval nebo že maluje, tak za každého takového človíčka mám opravdu upřímnou radost. No. To je taky jedna z potěšujících věcí tady na tom všem malování. No, já jsem říkala, že třeba je zajímavý i to, jak se člověk vyvíjí za ty 4 roky. Samozřejmě záleží na každém, vůbec nevadí, když třeba malujete rok, dva a malujete pořád stejně. Když prostě nemáte třeba chuť zkoušet nějaký nový styl nebo jiný postupy, když malujete stejným způsobem, jako jste malovali tenkrát, ať už je ta doba tenkrát pro vás, kdykoliv, tak to není vůbec špatně. Jak už jsem říkala dneska, malování je o tom, co každému z nás přináší. To, co přináší vám, ať už tu radost z té hry barev, nebo z toho, že něco sami tvoříte, nebo prostě jenom ten pocit, že máte čas pro sebe, že si u toho odpočinete, že vypnete hlavu a že chvíli nepřemýšlíte nad nějakýma starostma, protože každý jich máme miliony a užíváte si jen ten čas. Je jedno, z jakého důvodu malujete a je jedno, jak malujete. Malování, kreslení je tvorba, která nemá hranice, nemá limity a každý, ať maluje a kreslí tak, jak potřebuje, jak mu vyhovuje, čím potřebuje a čím mu vyhovuje. A my ostatní nemáme právo jakkoliv na druhého člověka koukat z vrchu nebo mu jakýmkoliv způsobem do té jeho tvorby zasahovat. Když si řekne o radu, o pomoc, tak beze všeho mu můžeme sdělit náš pohled na to, jak si myslíme, že tvoří a co by mohl udělat pro to, aby tvořil jinak. Ale je to každýho z nás svoboda to malování, tak si hezky nechme sami sobě a i druhým. Takže je úplně v pořádku, když malujete tak, jak jste zvyklí, jak vám vyhovuje. Já, co mě zase malování naučilo, je věc, kterou jsem taky u sebe dřív nepozorovala, a to snahu se něco naučit.
Ne, nepozorovala. Já třeba vždycky jsem spíš byla hodně velký čtenář. To mě jako bavilo od jak živá číst a sosat do sebe nové informace, jako nebejt, nemít ten mozek tak jako trochu zakrnělej, ale dozvídat se nový a nový věci. Ale co se týče nějakého tvoření, to jsem nikdy nebyla na jakýkoliv tvoření. Ale snad víte, co myslím. Já teď úplně nevím, jak to vyvoslit, jak to říct. Prostě neměla jsem ani nikdy nějakého takového kreativního koníčka. Když zavzpomínám, co já jsem měla za koníčky, tak jsem spíše něco sbírala. No, třeba flakony od parfému, jeden čas svíčky. Mimochodem, když se mě ptáte, jestli nějaký svíčkový video, já teď jako by nemám co točit, protože mám tady jenom dvě svíčky a já už teďka moc nepálím, no. Já teďka tady mám vonný difuzér, který tady zamlžuje trošku, dodává takovou tu správnou vlhkost na dýchání, který mi to voní, tak spíš používám to, než že bych pálila. Takže svíčkový video jako v dohledné době ne. Vrátím se k tím koníčkům, no a pak byla taková moje velká vášeň čtení. Vlastně jo, kecám, já jsem, to se vám musím přiznat, když jsem byla ve věku nějakých 9-10, tak jsem měla Barbínu, tu falešnou, že jo. A to jsem si na ní šila v oblečky. Sama, horkou jehlou, protože se, to jen já jsem věděla, jak se jí to oblíká, protože když to jako zkusil někdo jiný, tak většinou obleček nevydržel. On teda jako většinou vydržel tak 2-3 oblíknutí a pak se rozpadl. Takže to byla asi taková jako jediná kreativní činnost, kterou já jsem kdy vyvíjela ve svém životě. A nikdy jsem jako u sebe nepozorovala touhu třeba jako se něčím jako úplně takhle jako tvořivým zdokonalovat. No tak ani jako když jsem nic nedělala, tak jsem nemohla, že jo. Ale myslím si, že to je jako věc, která jako pro mě úplně není typická. Abych nebyla spokojená s tím, jak to je, ale šla jsem dál. Takže mě právě i na tom malování baví jako boření takových těch mých osobních limitů a zkoušení toho, co půjde a kde se můžu hnout dál. Mně se třeba líbí moc, když někdo má svůj jednotný styl, svůj rukopis, když něčí vybarvený obrázky poznáte na první pohled, tak je to fajn, ale není to nic pro mě. Vy víte, že když točím to domalováno, že každý obrázek jiný pes, jiná ves, že já jsem v tomhle kreativní a právě ta různorodost mě baví. I když mám některý, a nevím, jestli tomu říkat techniky, některý postupy, něco, co třeba mně osobně se líbí. Dejme tomu, i se mně líbí takovýhle vyloženě tyhle akvarelový pozadí a obrázek. Takovýhle styl se mi líbí, ale nechci to jako mít u každého obrázku takhle jako na jedno kopyto. Baví mě právě třeba vymýšlet něco nového a něco, co zkusím a buď to dopadne, nebo to nedopadne. A zrovna tak třeba u mě podstatnou roli hraje to, jak obrázek dopadne, i to, jak se ten den cítím. Já opravdu, když vám to řeknu teďka úplně jako drsně a na rovinu, tak já se přiznávám k tomu, že mi malování zachránilo život a myslím to úplně vážně. A třeba to zní jako hloupě, protože určitě jsou jako jiné věci, které by člověku měly zachraňovat život, hodnotnější, ale tak to prostě je. A myslím, že to nebudu rozebírat do nějakých detailů, že to už je zase jako na jiný povídání a to už je takový jako hodně osobní. A to jsem zase odbočila a tím jsem chtěla říct, že vlastně tím, jak maluju každý den, takže třeba když se
cítím mizerně, tak nemáme jako chuť řešit nějaké jako vrstvení a nějaké piplání. A prostě maluju jen tak, že maluju. A vůbec mi nevadí jako pak vám ten obrázek ukázat, který třeba vypadá tak, jako kdybych ho malovala před 2 lety. A to si myslím, že třeba když někteří z vás by se naučili tohle přijmout, to, že ne každý den se třeba i daří, i když nám je dobře, ať už nám je jakkoliv, ale že prostě někdy nám pod těma rukama vznikne něco, co jako úplně neodpovídá našim představám, ale když to jako se na sebe nebudeme vztekat, že se nám to nepovedlo, anebo že to je takový, tak já si myslím, že by se na vám taky ulevilo, jako naučit se přijmout to, že prostě dneska maluju tak, jak to jde a tak, jak se cítím a že to prostě nejde, tak takovej je taky život, ale tohle je moje a nebudu se nervovat u toho, že to mám dneska šmouhatý, ale prostě budu mít šmouhatý obrázek, který jsem malovala, když já nevím, když jsem měla stres druhýho dne, co mě čeká v práci nebo cokoliv. A přijmu to, že to dneska jde takhle a že takhle asi ten obrázek dopadne. Že ho třeba zkusím zachránit, ale když třeba nepůjde zachránit a zakamuflovat něco, co se třeba nepovedlo, nebo když se to celý nepovedlo, tak jako nehanět sami sebe, nehanět to, co jsme vytvořili, ale přijmout to a mně se podařilo i to mít takovýhle jako halabala obrázky ráda, protože to prostě ke mně patří a není každý den posvícení a jsou dny, kdy já třeba jako sotva tu pastelku držím v ruce, ale užívám si to, že ji v té ruce držím a užívám si i ten obrázek, který je vybarvený tak, jak je. A ani by mě třeba jako nenapadlo být na sebe navstekaná kvůli tomu, že jako je jinačí, než jako by asi zasloužil. No, to jsem chtěla říct. A nějako tady zase jako filozofuju. A když teďka koukám, tak už jsme na hodině. Teda, já už mám tady zase tady takový ty svý nějaký ty tady filozofický úvahy. Cpu hodinu, vybarvila jsem tady sotva 2 kouličky. No to je teda pracovní výkon. No. Tak. Hlavně nějakou kouličku nezapomenout. Já třeba bych jako... Vy si takhle píšete o videa. A já bych měla třeba kolikrát chuť vám něco natočit a já opravdu teď je jako jsem na tom mizerně s možností kdy natáčet. Protože dřív, ještě tak jako před rokem, býval manžel hodně na cestách domů, vlastně jezdil jenom na víkendy, takže já jsem tady přes týden byla sama a měla jsem toho prostoru jako nekonečně moc. A teďka, jak je doma, tak on taky pracuje z domu a my vlastně tady máme jednu místnost, kde jsme neustále pořád spolu. A já už jsem to říkala v tom pauzovacím videu, což bylo vlastně před rokem, někdy po Vánocích mě teď napadá, kdy jsem jako si řekla dost potřebuju pauzu. Tak prostě tady tak nějak jako není prostor a já musím čekat, až když jde spát. Protože jako... Za prvé, když on je v práci, tak ho nemůžu rušit tím, že bych tady jako nějako si povídala, protože se potřebuje soustředit na tu svou práci. Pak nám tady jede televize a tak jako pak už je třeba 1 hodina v noci a přiznám, že i když jako jsem ta sova, takže tak jako úplně se mi třeba tady zase po nocích nechce no, něco vykládat. Ale kolikrát mám chuť jako vám něco natočit, to jako se přiznávám. No. Třeba se rozhoupu někdy, ale jako nic neslibuju. No.
máte, třeba mě dáváte i spoustu inspirativních nápadů na jaký videa. Píšete si, že byste je chtěli častěji, co mě to moc těší a nechtěla bych, abyste byli zklamaný, že to jako neklapne, ale prostě taková teď je tady situace, no. Bych potřebovala někam třeba manžela posílat na víkendový prázdniny vždycky někam. Nevíte, nejsou někde nějaký to školky pro manžely, kam se dají posílat třeba na víkend. Tak. A já, když jsem tak tady jako uvažovala, rekapitulovala ty 4 roky, tak jsem hodně i dumala o tom, jako nějaký takový ty, jaký jsem měla pocit, nemůžu říkat čiči nahlas, protože by vystartoval pejsek, což by asi jako ve 3 v noci nebylo vůči sousedům vhodný. A takový jako třeba i mý hlášky jsem se zaměřila tady a jen tak jako matně, co si třeba vybavuju. Bylo to, že jsem vždycky tvrdila, že asi jsem a budu hlavně pastelková. Což jako asi pastelková jsem pořád. Asi pastelky jako takový jsou neustále moje nejoblíbenější médium, ale jak jsem vždycky jako, že jako třeba akvarelový malování asi nebude nic pro mě. Úplně si vzpomínám, když takový ty první pokusy s těma pastelkama a jako akvarelový barvy, to musí být hrozný. A teďka to naprosto miluju. A zase to asi patří k tomu procesu, jak jsem říkala, že nemám ráda takový ten jednolitej styl, takže já vlastně moc ráda všechny ty média střídám. Takže z vyloženě pastelkový jsem i akvarelová. Víte, že loni někdy jsem objevila kouzlo fixu, jako co já jsem takhle dřív zkoušela, takový ty obyčejný klasický fixy, tak mi to opravdu nevyhovovalo, že to nechává čáry a šmouhy a nelíbilo se mě to. Jo, sice fixy mají krásný intenzivní barvy, ale to bylo jako tak všechno, takže jako fixy šly bokem. A pak zase vlastně tak nějako asi bych řekla na YouTubeku jsem tak jako občas narazila na nějaký video, zřejmě asi nejspíš s kopikama. A když jsem viděla, jak to tam těm lidem jde, já teda ještě pořád jsem se nenaučila třeba koukat na nějaký tutoriály, to se přiznávám, když náhodou něco takhle právě rozkliknu, tak já to video jen opravdu proklikám a mám třeba za 20 vteřin ho zhlídnutý. Ale když jsem viděla, jako jak to tam těma fixama těm lidem jde, tak jsem říkala sakryš, co teda jako na těch kopikách je. Takže jsem tady jako chvíli studovala, že kopik, alkoholová fixa. No, takže jsem se odvázala teda si zkusit vzít do ruky alkoholovou fixu a otevřel se mě úplně nový svět, protože najednou jsem dostala intenzivní barvy bez toho, aniž by šmouhatěly. No. Samozřejmě taky jako se dají s alkoholovýma fixama našvihat šmouhy, ale stačí přidat další vrstvu a ono se to spraví. No, pak si vzpomínám taky jako na hlášku, že jako asi vrstvení jako nebude nikdy pro mě. Což jako nejsem do dneška takový jako ten typický vrstvič, který by dal třeba na jedno místo nějakých 10 vrstev, to ne, ale jak jsem vám teď tady říkala, tak takový 3-4 vrstvy určitě, jak začnou od té nejtmavší a vždycky pak i tu nejtmavší přejedu tou světlejší, pak zase ty 2 barvy, co tam mám, ještě světlejší a takhle furt dokola a pak nakonec bílou a kolikrát teď tady třeba vidíte, že zase to ještě přešmrdnu černou. Takže svým způsobem se ze mě vrstvič stal.
ale musela jsem si na to přijít sama. A tak to já mám vlastně se vším, no, proto já třeba i na ty tutoriály nekoukám. Já jsem v tomhle hrozně tvrdohlavá, že já si to musím všechno naučit sama a asi je to tím, že pak mám z toho větší radost, když se mi to povede. Mně nevadí si v úvozovkách zkazit 20 obrázků, že to pak vypadá třeba hrozně, ale když pak přijdu na nějaký fígl, tak z toho mám o to větší radost, než kdybych tady jako seděla, koukala, jak někdo něco vybarvuje a vybarvila to já sama zrovna tak. Takže to, no, takže tak. Takže vrstvy dělám. Dřív jsem opravdu ze začátku ty první roky zkoušela vrstvit jenom, když jsem textovala. Netextovala, testovala pastelky, ale jinak jsem jako hlavně jela na prolínání barev mezi sebou a když jsem chtěla třeba teda nějaký stín, tak jsem jako přitlačit, hodně přitlačit. Takže jsem hodně jela takhle na sílu, což už teďka nedělám. Další třeba věcí, kterou jsem si všimla, že dělám jinak proti dřívěšku, je to, že hodně dřív já jsem byla schopná malovat i s takovýma kopitama. Opravdu jsem jela vždycky tu pastelku až ke dřevu, než jsem ořezala a teď už ne, no, teď už se jako tohle třeba takhle je pro mě asi tak jako už dost, už jako za chvíli si ji přiostřím. Stále teda u mě jedou dlouhý špice, stále pořád místo foťáků mám krtečka. A jediný, na co používám, triangulár ořezávátko, nebo triangulár, triangle, nebo nějaký tria. Je to tohle trojdírkatý, tak to používám na takový opravdu ty drahý pastelky, na prismy, na Pabla, polychromosky a tak, no. Tak na dražší pastelky tohle a jinak jedu všechno teda s fréskou na špici, ale proti dřívěšku si určitě jako ty špice udržuju radši. Jedině, když třeba jako opravdu dojedu až na dřevo, tak to asi v případě, když už dělám nějaký pozadí a pracuju opravdu na velkých plochách. Tak jako asi tam, no. Pardon. No, vzpomínám si, jak ve svých začátkách, jako když byla v pastelkách, vždycky bílá. Tam, že manko, to proč oni to tam dávají? A vždycky jsem hnedka vyřadila jako bílou, aby mi tam nepřekážela, protože jako proč by tam měla být, jo? Proč by tam měla překážet? Tady nevidíte, teďka jsem tady dohleděla jenom pentličku kačeně. No. Dokonce si myslím, že úplně ze začátku, že třeba takový slavný Norris Color, že tam jsem i tu bílou vyhodila. No a dneska, když mně dojde bílá pastelka, tak jako začínám panikařit. No, bílá pastelka, bílá prisma. Bez bílý prismy já nedám ani ránu. Bílá, černá prisma jsou úplně jako teďka moje must have. Černá ani ne. Většinou s černou bych si vystačila z té, který sady, ale bez bílý prismy bych asi to jako měla trápení, teda kdybych mě došla. Protože opravdu hodně vidíte tady třeba ty kouličky, že s ní sjednocují barvy. Oni většinou, třeba ta bílá od konkrétní sady pastelek, to udělá taky, ale hodně pak už třeba ona jak není třeba jako vám měká, tak to jako jen tak nějakou počmárá, nebo no, jak u kterých pastelek samozřejmě třeba Stabilo Original má úplně dokonalou bílou,
Samozřejmě ty dražší pastelky, polychromosky a aluminy a Pabla, Lightfasty, jak to tam bude všude dobrá bílá. Ale u takovýchhle levnějších tak pastelek, tak jako tam je Prisma nepřekonatelná a já s ní takhle vždycky teda dělám, pak přešmrdlám celý ten obrázek a klidně ho znovu těma barvama ještě stmavuju nebo opravdu vyznačuju takhle ty světlý místa vždycky tou bílou Prisma kolorkou, takže pro mě prostě bílá pastelka je nutnost teďka. Ono vůbec, já jako jsem úplně, když jsem začala, tak jsem říkala, jako k čemu bílý barvy, když ty naše jako neřeknu, kdyby někdo kreslí třeba na černý papír, na barevný, ale jako my, který vybarvujeme bílý obrázky, tak potřebujeme bílou a dneska je tady tohle moje sbírka bílejch věcí a jako teda bez zrovna tak bych se neobešla bez bílý unibolky, takhle ještě občas někdy se ptáte, tak prostě Unibol, Signoboard, tohleto, zaostří se, nezaostří. 153, číslo 153, ono má tu kuličku takovou větší, takže krásně pouští ten gel, překryje všechno, úplně taky jedna z nejlepších bílejch věcí, no. To tady takhle potřebuju ty bílé věcičky, no. No, mě by to kdybych nebála noh, tak bych si třeba prošla ty svý videa a zjistila tam nějaký ty svý určitě hlášky, které se od té doby změnily, protože člověk se vyvíjí a já se určitě v malování vyvíjím ne jiným směrem, ale postupuju, nechci říct dál, protože by to znělo jako, že se tady chválím, že se zlepšuju nebo tak něco. Ne, jen prostě jdu jinam, no, ať už to vezmu s těma, že jenom pastelky, tak všechno to souvisí se vším, no, že mě baví ty pokusy a prostě ty názory se na něco měnějí. Jako, já se přiznám, že třeba nikdy jsem asi žádný svoje video neviděla. Že takhle já si to jenom proklikám, než to pustím ven. Jako teď už u toho domalováno, tam ne, ale dřív, když jsem točila. Takže tak jako už si vůbec nepamatuju, co jsem kdy všechno třeba povídala a určitě si myslím dneska i ty recenze třeba na ty pastelky, že by možná byly trochu jiný. A možná taky ne, ono určitě hraje svou roli v tom i to, jak člověk má tu ruku vykreslenou. Určitě, když si vzpomenu třeba na nějaký jedny z prvních pastelek, třeba Dervent Artists, nevím ani, jestli na YouTube jsem natáčela, určitě jsem o nich psala na blogu. Já většinou pastelky, které jsem o nich psala na blogu, jak jsem pak nedělala video, ale určitě už vím dneska, jak s nima jinak pracovat, to je prostě takový ten přirozený vývoj, no. Takže určitě to trochu změnilo i názory moje na jednotlivý produkty a je to tím, že ta, si myslím, že i ta moje ruka pracuje jinak, než pracovala před třeba před dvěma rokama, před rokem a hlavně před čtyřma. Já jsem se tady jako vrhla na to natáčení, tak jsem jako byla tím malováním těžce jako nepolíbená. Já si o sobě myslím, že nemám jako přirozený talent a že to, co třeba maluju dneska, že jsem si musela v úvozovkách vydřít. Takže já jsem vlastně takový jako tady cucák, mlíko mi teklo po bradě a mě když nějaký firmy oslovili, že budeme spolupracovat, jestli jim zrecenzuju pastelku,
Tak jako já jsem byla nadšená, samozřejmě mě to strašně lákalo, chtěla jsem si to zkusit, chtěla jsem vám předat třeba nějaký informace, ale byla jsem úplně ze začátku vlastně, jak když by tady to vás učilo nějaký batolátko, no. Že možná dneska už by to zase všechny ty recenze vypadaly trošičku jinak. I když si snad věřím natolik, že jsem si vždycky dala tu práci, abych jako opravdu nějakým způsobem ty pastelky poznala, takže takový jako ty základní informace tam byly, ale je to zase i taky všechno o tom, co já říkám dodnes, že každému prostě sedí něco jiného, co může vyhovovat mě, nemusí vám a naopak, no. V tom je taky to kouzlo vlastně celého světa kolem nás, že jako nejsme úplně takový jako stádečko a že že máme jako ty možnosti si každý jako vybrat. A je fajn v tom stádečku nebejt, nenechat se ovlivnit a vyslechnout si třeba, když to nechceme sami zkusit něco, tak si vyslechnout jako víc stran, víc názorů a jako různých lidí, ne jako třeba podobného typu. Jestli mi rozumíte, co chci říct, prostě, aby si člověk udělal názor, tak nemůže slyšet jako jenom třeba jednu stranu, která jako všechno jo, jo, to je fajn. A pak je druhá strana, která jako na tom vidí mouchy, pak je třetí strana, která tohle nesnáší a tohle nejde. Tak vlastně jde jako o to, nacucat do sebe ty informace jako takhle ze všech stran a pak si teprve udělat jako nějaký jako názor a to. A já nevím, proč tady jako takovouhle jako samozřejmou věc, kterou já myslím, že snad jako my dospěláci tak nějak v sobě máme, proč to tady rozebírám a jestli vy mladší tady na to koukáte a posloucháte, tak jako to možná říkám spíš vám a doufám, že to říkám trochu srozumitelným jazykem, protože, jak jsem říkala, no já moc jako, kdybych to, co vám tady vykládám, měla napsat, tak to všechno bude zase probíhat úplně jinak. Mně prostě ty myšlenky utíkají a přiznám, že třeba i teďka jako ta natáčecí pauza, takový to volný, hodně volný tempo je pro mě fajn i z toho důvodu, že ta moje nemoc jako si trochu jako vybírá svou daň opravdu na tom, že mi ten mozek nefunguje úplně jako tak, jako jak bych si přála, že nejen, že jako zapomínám, ale ztrácím jako občas niť. Takže, no, takže to je takový jako všechno nesouvislý, ale já jako věřím ve vás a vám, že jste jako takový chytrý a inteligentní a že už mě za ty roky znáte, takže jako pochopíte, co se vám tady jako snažím nějak říct, nějak předat. Samozřejmě jako tyhle rozumy moje tady jsou jenom moje a buď si z toho něco můžete vzít, anebo mě můžete poslat k čertu. A nebo si to jenom vyslechnout a tak, no. A tady filozofuju, co, no. Nemaluju, tady, jen tady sedím a žvaním a už mám žízeň a začal mi tady topit kamna a si mě za chvíli uvařej. Tak já nevím, co bych vám ještě pověděl. Já si myslím, že hodinu a půl je jako celkem slušný celovečerák. Že jako pro ty z vás, který máte rádi tyhle dlouhý videa, takže jsem vás třeba jako to vám udělala radost. Že mě třeba udivuje, co mi hodně píšete, že vám je třeba to příjemný můj hlas.
Což je úplně taky jako pro mě taková věc, která je pro mě hodně zajímavá, protože já sama sebe jako slyším úplně otřesně. Takovou jako, když já sebe slyším reálně, tak se slyším jako hodně hrubě, hodně takový jako basy, řekla bych. Když se slyším z videa, tak se nepoznám, ale slyším se ještě nepříjemnějc, než se jako sama slyším v reálu. Pro mě osobně můj hlas jako mi jako není jako úplně třeba jako na pohodu příjemný. Jsem s ním zvyklá, jiný nemám, takže jako je OK. Jako ne, že bych ho hanila, je můj, ale udivuje mě, že třeba mi píšete, že má na vás uklidňující účinek, což mě moc těší. A pokud to, že já tady takhle tady po nocích žvejkám nějaký nesmysly, vám třeba udělá příjemnou kulisu a třeba si u toho odpočinete, u toho poslouchání, tak je to pro mě velká čest, že můžu něco takového pro vás udělat a mám z toho opravdu radost. Možná je to i tím, že já tady, když na vás mluvím, tak se snažím usmívat. A nejen na vás, i venku, když prostě komunikuju s lidma, tak se snažím usmívat, protože říkám vždycky, že úsměv nás nic nestojí a myslím si, že udělá tomu, s kým mluvíme, hnedka příjemnější den a možná nás i tak jako pozitivnic naladí, protože jako co se pořád škaredit, že jo? To je taky jako k ničemu. No, já jsem si vás teďka přiznám na chvíli pauzla a šla jsem stáhnout to topení, protože já nejsem jako teplomil, takže jako když to tady začalo topit na nějakých už 24, tak jako bych tady se uvařila. No, to chudák můj manžel, ten zase jako vždycky říká, že jako nejlepší by bylo doma mít 27 a já už se tady jako vařím, když mě tady stoupne teploměr na nějakých jako 24, tak už tady omdlívám horkem, takže pro mě je ideální tak, když je doma kolem 20 stupňů. Takže jsem to šla stopnout, samozřejmě jsem zapomněla zase, o čem jsme už předtím mluvili, že jo, protože ještě jsem se šla napít. A tak no, takže přetrhnutá kompletně niť. A uvažovala jsem akorát, co vám třeba ještě říct. Co se třeba videí týče, vy se hodně si píšete, byste rádi třeba nějaký něco takovýhodle, jestli bych vám ukázala, jak vybarvuju. Vidíte, že se mnou to je těžký, že jako jsem si říkala, že dneska vám ukážu, jak vybarvuju, že tady spolu vybarvíme zbytek obrázku a já, když se dám do vykládání, tak jako melu a vybarvování jde stranou, no to je hrozný se mnou. Což jako to, no, spíš jsem třeba říkala, já nevím, zkusit někdy stream, ale já mám jako obavy, že kdybyste tam třeba někdo z vás přišel, takže se jako zakecáme a zmalování bude zase prtno. Že teda jako se mnou to je takováhle mizérie. A navíc já totiž nikdy nevím přesně, jak já jak to něco dopadne. Já se tím, jak nemám jakoby zažitý nějaký ustálený postupy, přijde mi, že samozřejmě některé jako postupy jsou asi opakovaně stejný, ale asi je nějak nevnímám, anebo se do nich snažím zase zakomponovat něco nového. Takže já vždycky, když něco vybarvuju, tak absolutně netuším, jestli to dopadne tak, jak mám v plánu, aby to dopadlo. Tak si vždycky říkám, že já vám tady něco budu ukazovat a nic vám to stejně nemůže dát. Tak já nevím, no, tohle jako do toho úplně nevím, jestli se mi chce, protože
Protože si myslím, že něco jako a la tutoriál by vám mělo něco trošku jako předat a jako nejsem si jistá, jestli jakoby já vám mám co předat, no. Ach jo, občas si píšete o ask, já nevím. Chtěli byste něco takového? Já myslím zase, když se mě takhle třeba na něco ptáte pod videem, tak vám snažím se odpovídat na všechny komentáře. Tak vám odpovídám, nebo když mě píšete, jak vám taky odpovím. Já úplně nevím, no, jestli byste něco, nějaký takový videa chtěli. A hlavně, jak říkám, jako já nevím, jestli jako mám proto ten prostor, no, takhle jako něco točit. Jak říkám, někdy mám chuť něco vám natočit a pak to většinou třeba i ztroskotá na tom, že to nejde. Ale jo, tady taková špička, jako dřív bych byla na pohodu a teď si jdu krouhnout, protože tam chci trochu těm svíčkám dodat bílou. Tak. Já třeba, co se ještě u mě změnilo za ty roky, když jsem začínala s malováním, tak já jsem měla úplně nejradši ticho, že jsem opravdu tady jenom si malovala a vypnula tu hlavu a relaxovala z toho ticha. A teďka u toho většinou na něco koukám, no spíš poslouchám, tak proto já hodně sleduju všechno, co je dabovaný, že ne titulkovaný věci, protože já spíš poslouchám. Já, když jsem tak tohle o tom přemýšlela, tak třeba od té doby, co jako maluju, tak pořádně jsem neviděla ani jako žádný film v televizi. Já to většinou jenom poslouchám a jsem tam mrknu. A nejčastěji teda u toho malování jedu nějaký seriály YouTube, tak jako nárazově. Já mám kolikrát třeba období, že se tam na nic nepodívám, třeba klidně měsíc, dva a pak jedu týden třeba si tady projedu ty svý odběry a zkouknu to takhle zpětně, no, hodně spíš než filmy mě moc nebaví, třeba když už jsem něco viděla, to vidět jako znovu. No, což jako televize mě, jako se musím říct, že úplně vytáčí, jak furt dává jedno a to samý dokola. Takže televizi já úplně minimálně na to kouká manžel a on si tady kouká na televizi a já si tady pustím něco, co chci já vidět. Takže jako filmy úplně moc ne, to je jako minimum filmů, který já můžu vidět takhle jako častějc je pro mě jak jednou za dva roky. Mezi jakový filmy byste chtěli typy, třeba patří Divoká řeka, můžu třeba Hobita častějc vidět. Nic jiného mě nenapadá. A spíš jedu seriály, no. A nejradši tak, když už jsou pomalu celý dotočený, abych já pak mohla jet jeden díl za druhým. A opravdu třeba za ten večer svůj malovací dám třeba 7-8 dílů, no. A to já nevím, no, kdybyste chtěli třeba na co já koukám, protože to, co čtu, takhle občas, víte, kdo mě sledujete na Facebooku, že jsem měla i takový jako období, že jsem tady točila nějaký dočteno. A kdo mě sledujete na Facebooku, tak víte, že občas píšu recenze na Kultura 21, takže občas váma sdílím to, co jsem přečetla, a kdybyste chtěli třeba tip, na jaký seriály koukám, tak já jedu, až mě to udivuje, jakože třeba i fantasy, jo. Ale co teda rozhodně nemusím, jsou romantiky, obrázky romantický a ťuťuňuňu, to jo, ale jako filmy a seriály romantický, to jako jen se zaťatejma zubama, to mě moc nebere. A co jako úplně moc nerada, jsou komediální sitcomy a komediální komedie, filmy, komediální seriály.
Já mám ráda humor, ale takový jako přirozený humor. Mně přijde, že prostě v těch komediích to je všechno takový jako prvoplánový a mně to kolikrát jako přijde spíš jako natrapno, než to. Když je film, má nějakou pointu, je dobrý a jsou tam nějaký třeba vtipný hlášky, tak to jo, ale i když je to jako komedie a má mě za cíl bavit, já nevím, hodinu a půl, tak mi to přijde jako děsně umělý a děsně vynucený a ne, třeba se ochozuju i o nějaký jako zážitky, ale to není nic pro mě, no, komedie, takže já spíš koukám na nějaký jako dramata, trailery, i tu fantazi, no, takovou jedu klasiku, jako je Hra o trůny, samozřejmě jsem koukala a což jako mě udivuje, že mě třeba bavilo a baví, to je jeden ze seriálů, který jsem viděla, myslím, že už dvakrát, teď se na něj chystám, po třetí je The Walking Dead, živý mrtvý, to jako bych nikdy do sebe neřekla, protože jako zombie, jako taková trapárna a já jako ten seriál úplně miluju a vím, že teďka zase další řada byla, takže jako si ho dám celý od znova a už po třetí, ne-li po čtvrtý. Nedávno jsem po dlouhý době třeba koukala na Ztracení, jestli znáte The Lost, a jak ztroskotají na tom ostrově. Já kdysi už jsem tomu dávala šanci, ale jak tam pak začalo takový, jakože nebylo jasný, jestli to je nadpřirozený, nebo co se tam děje, tak jsem to asi po dvou sériích vzdala a teď jsem tomu jako přišla na chuť, že jsem dala celý seriál. Samozřejmě třeba Příběh služebnice je úplně skvělá. Viděla jsem asi už po druhý Útěk z vězení. Ten je fajn, ale snad jen ty dvě první řady, jako pak ty další už jako mě úplně přišly vyplácený. A vlastně já jsem ani nevěděla, že teďka snad nedávno, jestli ne loni, nebo tak někdy natočili dalších asi 10 dílů a to už byla jako blbost úplně jako největší. No, to jsem pak... Co třeba jsem koukala je Aljašská železnice, to mě celkem bavilo. To je teda dokumentární seriál a je zaměřený teda hlavně na železnici, na Aljašce a mají to tak jako na střídačku vždycky něco z těch vlaků a i osudy těch lidí, co na Aljašce žijou, takhle přes tu zimu to mají točený a bylo takový hodně zajímavý. Zaujal mě třeba seriál Banshee, tam bylo hlavně vlastně hlavní pointou, že do Banshee zavítal pán, který byl kriminálník a v Banshee se stal šerifem, tak nějak se to zapletlo, že vzal na sebe identitu šerifa, který ho jako čistě náhodou jako zrovna zabili, když on tam přijel. Tak to jako nebylo taky špatný, bylo to takový jako celkem epický a možná takový docela drsný, ale to byl taky celkem seriál, který mě bavil. No, co to? Možná seriál, který asi znáte. Familie, to je taky už starší seriál. Na ten jsem koukala nedávno. Ten byl celkem dobrý. Byl takový na pohodu. Rodinný. No, já nevím, přemýšlím. Jo, na tu jsem koukala. Na Sirénu, to jestli jste neviděli, tak zkuste, jestli máte rádi fantazy. To je o mořských panách a jako Siréna mě jako teda úplně jako mi zničila obrázek, takový tiutiuňu mořský pany, jako hodně učký, jako to jsou teda pěkný potvory, tam ty sirény.
ale celkem jako mě to zaujalo a koukala jsem na první sérii, další ještě nebyla dabovaná, takže se těším, až bude druhá série a že si to pustím na novo. Celkem fajn bylo i seriál Kořeny z roku 2016. Nevím, jestli znáte, neznáte, bylo to, je to z období otroctví, má to asi jenom 6 dílů. Já jsem četla knížku Kořeny, jak tím jsem říkala, že se na to podívám i jak to bude ve filmovém vydání nebo v seriálovém. Tak to je celkem, má jeden díl, má hodinu a půl, takže je to spíš takový, buď 4 nebo 6 dílů, teď nevím. Už taky, ale to je celkem takový fajn. No, to je právě to, že kdybych já to neměla takovou tu sklerózu, že je lepší se vymlouvat na sklerózu, než na to, než říkat, že to, že člověk zapomíná, že jo. Pak, co mě hodně bavilo, bylo Ve jménu vlasti Homeland. To bylo vlastně z prostředí CIA a bylo to takový jako celkem hodně zamotaný a hodně mě tady zaujala hlavní ženská hrdinka, která podávala perfektní jako výkon a i celkem celkově ten příběh, no, byl takovej jako napínavý, takový jako trochu špionážní, trochu krimi. To bylo fajn. A pod černou vlajkou jsem koukala na Piráty. No, to mě taky bavilo. A nevím, já hodně koukám i na ty dokumenty, no. Třeba Vězněm v cizině jsem tady zjížděla. A letecký katastrofy. No, takový fakt povzbudivý věci, že? No, takže teďka už takhle většinou maluju a doprovází mě tady nějaký seriály, no. Rádio vůbec neposlouchám. Zkoušela jsem audioknížky, ale to mi nějako nejde. To mě nebaví, protože já asi tak jako mě nebaví jako u těch audioknížek, asi tam by bylo potřeba se trošku na to soustředit. A jako když se tady u nějakého seriálu nebo 10 minut soustředit na to, co se tam děje, tak se nic neděje, tak mě jako v podstatě nic neuteče, že jo. Ale u té audioknížky už by to tam pak bylo asi trošku horší, no, tak to mě jako moc ne to. To si radši něco přečtu. No, tak já nevím, tak já myslím, že asi bude tak jako čas se rozloučit, že takový to hlavní, co jsem vám chtěla říct, jsem vám řekla. Myslela jsem, že teda toho spolu tady namalujeme trošku víc, než jsme namalovali nějaký 3 kouličky, jeden košík. Budu ráda, když mi třeba dolů do komentářů napíšete cokoliv, jestli jako pro vás mělo smysl tohle povídání, jestli vás to vůbec bavilo, anebo jestli to byla zase další trapárna, která mě napadla. A jako vůbec, jestli jste někdo dokoukal až sem a jako dali jste celý 2 hodiny skoro, tak to jako fakt je na medaili. To si jako zasloužíte velkou poklonu, protože si myslím, že jste úplně geniální, jako 2 hodiny tady se mnou vydržet. No, tak já vám ještě tady ukážu. Teď jsem tady holčičce vymalovala klexichtíka nožičky. Vidíte, že nejdřív jsem si udělala tmavší místa. Doufám, nevím, jak to vidíte, jak to vypadá teďka. On se to leskne zase takhle. A já to celý tady sjednotím holčičce zase tou bílou prizmou. To tady takhle
a oni takový ty přechody mezi tou tmavší a světlejší, ta prisma vyzmizíkuje, takový celý to naladí do přirozenějšího odstínu mi. A když budu chtít, tak zase ještě vezmu zase tu tmavou pastelku a znovu ty tmavý místa přejedu. A nebo nějakou úplně jinou. Ale takhle hezky. Já už vůbec třeba nepoužívám už vůbec blender minerální líh. To mi tady leží ladem. Co už vůbec, jako jeden časem byla úplně zblázněná do ingoustu, jestli si pamatujete. Tak jsem na ně nějako pozapomněla. A oni, i když jsem je měla dobře zavřený, skladovala jsem je normálně na stojáka, tak mi udělali, že se v nich udělali takový cucky a tak jako divně se táhly, lepilo to. Takže letěli do koše, no, byly to ty Winsor i Newton a i PBO a oboje mi udělali to samý všechny, tak já jako nevím, co jsem dělala špatně, ale ingoust už ne, už ani jako nemám potřebu ho zkoušet. Celkem mi tady leží ladem třeba olejový pastely, ty používám úplně minimálně a i křídy, suchý pastely, easy křídy, ty už jsem dala dál a mám tady Toyson Dor křídy a ty jako taky vytahuju. Lákalo by mě třeba s nima celý obrázky zkoušet, ale z toho je vždycky takovýho nepořádku a jako to pozadí na to málo kdy jako šáhnu pak to, no, po suché křídě to radši vytáhnu ten akvarel. Tak já vám takhle tady ukážu zblíž, vidíte trošku ten rozdíl, jak se ta pleť takhle s tou bílou prismou hezky sjednotila. No, tak ještě tady holčičce uděláme trošičku to, tvářenky, jeho stromečku. Tak tady tvářičky a protože by teďka vypadala jak marfuška, tak si vezmu znovu tady tu bílou pastelku. A holčičky udělám jen takovou růžolící se. No, holčičku. Tak jo, já si myslím, že už asi to ukončíme. Že jsem vám opravdu řekla tak nějak všechno, co jsem vám říct chtěla. A jestli jste teda dokoukali až sem, tak já vám ještě jednou moc a moc děkuju. Popřeju vám hezký malování. Užívejte si ten tvůrčí proces. A užívejte si, ať už děláte cokoliv, ať děláte cokoliv, co vás baví, tak si to nenechte vzít. Pokud vás to baví, tak je to vaše věc. A je to něco, co naplňuje vás a vy si to zasloužíte dělat něco, co vás naplňuje. Zasloužíte si mít ten čas pro sebe, věnovat ho tomu, co máte rádi a tak vám přeju, ať se vám tohle daří. Mějte rádi sami sebe, svoje blízký lidi okolo. Nenechte se trápit nějakýma škarohlídama. Zkuste se usmívat a snad vám je tady v té naší malovací komunitě tak dobře jako mě. A já přeju nám všem, aby jsme se tady měli dál hezky, aby nás nepotkávali nějaký zbytečný dohady, trápení. A bylo by úplně nejlepší, kdyby se od nás držela dál nějaká závist a nepřejícnost, ta povýšenost, pohrdlivost. A i když to je asi čirá utopie, ale já myslím, že jaký si to uděláme, takový to budeme mít. A já si myslím, když se budeme sami na sebe usmívat a
budeme trochu empatický a pochopíme, že každý z nás je jiný, jinak věci vnímá, jinak kouká na ten svět, jinak věci cítí, pochází z jiného prostředí, má za sebou jinou výchovu a že je prostě jiný, než jsme my. A když to budeme tolerovat a ještě k tomu se třeba budeme vzájemně podporovat, takže nám opravdu bude fajn. Ještě vám popřeju šťastný a veselý Vánoce, ať vám Ježíšek splní nějaký váš sen, ať svátky prožijete hezky v klidu a v pohodě, přesně tak, jak si představujete. Je jedno, jestli tradičně nebo netradičně, ale tak, jak toužíte, pokud možno se svými blízkými a hlavně ze všeho nejvíc vám přeju zdraví. Tak jo, mějte se hezky, malujte a já se na vás těším u dalšího videa. Ahoj!